Je 15. listopadu 2018 na letišti vedle 35-tisícového městečka Usinsk v republice Komi, daleko na severu, začíná 26-letému Alexeji Plitinovi jeho 8-hodinová služba dispečera letové dopravy. Je to jeho první dispečerský post, ani ne před 3 roky dokončil vysokou školu letecké dopravy v Petrohradě. Na doporučení staršího bratra začal pracovat na této zapadlé výspě. Zapadla sice byla, sotva 3 přistání velkých dopravních letadel denně, ale že by si zde dispečer mohl stěžovat na nějaký nedostatek práce, se říct nedá. Oblohu nad Komi křižují mezinárodní cesty z Japonska, Číny, Koreje, Evropy, Indie a Severní Ameriky. Je zde intenzivní provoz na vnitrostátních ruských leteckých linkách. Malá letadla a vrtulníky se aktivně používají ke spojení s vrtvými plošinami a ke kontrole potrubí a lesů. Ten den okolo poledne měl na letišti přistávat osobní Boeing 737 společnosti Jut Air se 100 cestujících na palubě. Alexej byl přece jen trochu nervózní. Listopad se zde na hranici subarktického podnebného pásma byl proslulý svými sněhovými bouřemi a mrazy sklesajícími až k minus 50 stupňům. Zrovna v noci jedna bouře skončila a zatím se podařilo vyčistit jen jednu z přistávacích drah. Samozřejmě, piloti letadel, létající do těchto míst, jsou na tyto hardcore podmínky zvyklí, ale i tak stát se může cokoliv. Když se ze sluchátek ozval hlas kapitána dopravního letadla, že se blíží k letišti a radar ukázal značku Boeingu blížícího se k městu, přijal to mladý dispečer s určitým ulehčením. To však mělo brzy skončit, náhle se v rádiu ozval jiný hlas. Žádáme o okamžité přistání, jsme na suchu s palivem, musíme okamžitě dolů. Alexej náhle vidí na obrazovce radaru další letouny, které se přibližují k letišti. Roj 4 MiG-31. Musel sebrat všechnu svoji osobní profesionalitu, aby je po hapustě nezaklel. Nemůžete přistát, mám před vámi osobní letoun, musíte počkat a kroužit, než se plocha uvolní. Hlas velitele roje stíhačů je i přes tuto vypjatou situaci klidně profesionální. Jsme skutečně na suchu, nevím, jestli dvojka, trojka bude vůbec schopna ten oblet dokončit. Odkud se tu ta armáda vzala? Alexej sikne na staršího technika leteckého provozu, který právě doběhl na věž a začal odklánět přistání vrtulníku těžařské společnosti. Ten odpoví. Startovali ráno z Permu. Bojový let s plnou výzbrojí. Měli přistát na letišti ve Vorkutě, ale tam byla příšerná mlha a nemohli přistát. Záložní letiště je okamžitě odmítli pro velký provoz a celkové zahlcení. To víš, svinské počasí. A každý si přistává, kde se dá. Zůstali jsme jenom my. Cože, oni mají plnou výzbroj? Alexejovi vysklo v krku. Piloti se mohli katapultovat, ale opuštěné letadlo o váze 22 tun a ještě navíc se 4 podvěšenými raketami vzduch-vzduch může spadnout kdekoliv a město není tak daleko. Pak se ale rozhoduje rychle. Přistávajícímu Boeingu přikáže zarolovat na konec dráhy až do místa, kde je pluhem na sníh vytvořena jakási točna. Sotva civilní letadlo zabrzdí, následně už přistávají první 2 MiGy. Tam dispečerovi v jeho jinak profesionální komunikaci uteče jedno hodně sprosté slovo. Oba MIGy totiž přistávají každý z jiného konce runwaye, čelně proti sobě. Sotva dosednou, jednomu ze strojů v tu chvíli dojde palivo a prakticky dojíždí s vypnutými motory. Konečně se posadil i 3. a jako poslední přistával velitel roje. Tento měl nejtěžší, po dráze poletovali brzdící padáky předchozích 3 strojů a hrozili, že poslednímu stroji pořádně znepříjemní život. Usinsk jako civilní letiště neměl týmy, které by se sběrem těchto paráků zabývaly jako na armádních základnách. Nakonec celá infarktová situace skončila takto. Fotografie je pořízena z vrtulníku, který přiletěl krátce po přistání všech strojů. MIGy už neměli ani palivo, aby ho odrolovali někde jinde. Brzy na letiště dorazila celá družina úředníků z Federálního úřadu pro letectví. Za nimi neméně velká tlupa důstojníků z vojenského letectva. Mezi nimi skupinka chlapíků v uniformách bez identifikačních znaků, kteří okamžitě zakryli dekami řízené střely, které měly letadla pod trupem, s tvrzením, nejsme GRU, ale zaměstnanci výrobce, a následně velmi bedlivě střežili. Celkový chaos nakonec ještě umocnili samotní vyšetřovatelé z úřadu pro letectví, kteří okamžitě Alexeji Plitvinovi předali obvinění z hrubého porušení předpisu. Ano, na runwayi mohlo být jen jedno letadlo a je to chyba dispečera, že dopustil opak. Pára ranařů v civilu, co měla na bundách napsáno agent FSB, zajásalo a začalo vytahovat klepeta. Tu se zase ozval z druhé strany hukot vojenských pilotů, kteří dosvědčovali, že mladý letový dispečer vše zvládl na jedničku. Nebylo to tak divoké, jak to vypadalo. Úřad pro letectví musel formálně toto obvinění znést, aby mohlo celou událost začít vyšetřovat. To víte, úřednický šiml je v Rusku proslulý.
Při vyšetřování bylo zjištěno, že vojenští piloti dostali zastaralé informace o počasí v oblasti. Jedno ze záložních letišť vůbec neodpovědělo na volání a že stíhačky se nad Vorkutou poflakovaly příliš dlouho, v domění, že mlha se rozpustí a oni přistanou. Nakonec se vše zametlo pod koberec. Plitin dostal poděkování od města, že jim na hlavu nespadly 4 letadla, každé o váze 22 tun, plus 16 raket vzduch-vzduch. Zajímavé je, že po nějakém čase mladý dispečer změnil místo a přešel na jiné letiště. Důvod tohoto je neznámý. Snad se na ruské poměry v poměrně malém městě stal takovou celebritou, že už ho to obtěžoval, nevím. Když byl na novém letišti, zavolal mu jeden z vojenských pilotů, že by se mohli sejít a zaspomínat si u lahve vodečky na tuto veselou historku. Dispečer prý jen klidně odpověděl. Vy už prosím ke mně nelétejte. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.